Kdy má smysl jít naplno do placených reklam? Největší smysl to dává v momentě, kdy už máte opravdu jistou cílovku a to, na koho budete cílit. Spoustu lidí si ještě tak nějak jakoby zkouší to, co na tom trhu vůbec funguje. Přesně z tohohle důvodu je v rámci i marketingu super začínat vlastně organickým obsahem na sociálních sítích, protože tam můžu vidět, jaký ten nápad třeba má nějakou trakci nebo to, co ty lidi vlastně zajímá. A ta super věc na tomhle je to, že Instagram nebo jakákoliv jiná sociální síť mají už nástroje, které měří, komu se ten příspěvek vyloženě líbí a kdo se na to nejvíckrát koukal. Ať už je to muž, ať už je to žena, ať už je jim 15 až 24 let, nebo ať už je jim 30. Všechny tyhle metriky Instagram a sociální sítě měří a to vám může hrozně usnadnit potom nastavování placených reklam v Meta Ads a hlavně placených kampaní v Meta Ads. Pomůže vám to upřesnit tu vaši cílovku